Pomalu se blíží konec roku a my se rozhodli, že uspořádáme ještě jeden poslední trip za hranice. Měl jsem tři cíle. Dát si výborný jídlo, poznat místní kulturu zblízka a zažít ještě jednu poslední koupačku v moři v tomhle roce, přestože je listopad. Přesně nám ale stála jedna nečekaná věc, která naší skupině celou tuhle výpravu dost zkomplikovala. Na konci videa vám prozradím víc, abyste neudělali stejnou chybu jako my a tím pádem ušetřili spoustu času, peněz a možná si nakonec cestu do téhle zdánlivě dream lokace úplně rozmysleli. Teď už ale dávejte like, odběrem se přihlašte k té nejlepší rodině na tomto marfakin internetu, protože ten nejlepší merch právě teď dropla ta absolutně nová luxusní kolekce, do které jsem se mega zamiloval, tak určitě porzujte, odkaz máte v popisku videa a teď jdeme na to. Tak jdem. Ty jako vždycky pípáš na té kontrole, protože máš v bradavkách piercingy. Já vždycky pípám. Já si nejsi myslá, jestli chci, abych se tam dával. Máte tekutiny v pytlících? Mám spoustu tekutiny v pytlících. Co jste to provedli? Nejsi míš mouly. Proč na nás ty lidi tak koukají? Já jsem teprve teď zjistil, že to je do 25 kg, takže máš rezervu, Áďo, je to dobrý. Vyrazit na cestu se třema holkama jako jediný muž, to byl jednoznačně dobrý nápad. My máme menstruaci, že taky. Menstruuješ? Po příletu jsme přirozeně vyrazili na hotel, abychom zjistili, že na jeho adrese sice sídlí recepce, avšak adresa samotných pokojů byla zhola jiná. Ta byla napsána na klíčích, kterými jsme byli následně vybaveni, a tak začala naše noční túra napříč celým městem. Skočíme k Zafarovi, ne, Zafar má zavřeno, zrovna zavírá. Škoda. Tady se prostě válí na zemi řízek. What the fuck, přátelé, tomu říkám výstavníku. Tady má nějaký Aldo Moro pomník a předpokládám, že tamhle asi musí ležet Aldo Moro. Myslím, že by jako tady náš jednovečerní pobyt ten klíč jako hodlal přešít. Tak tohoto je třeba to nejplacenutý zrcadlo, jaký jsem kdy v životě viděl. Wow. Já nevím jak vy, ale já už absolutně chápu, proč byl teda ten hotel tak levnej. Spát totiž vedle nářadí. Nářadí, vole. Nádraží. Vidíte to? Tohleto, tyhle ty vlaky řvaly celou noc, úplně celou noc. Dobrý den. To je krása. Pojďme se domluvit, že už nikdy v životě nebudeme spát u nádraží. To je prostě taková jako kokotina. Tuhle aplikaci mám propojenou s chytrým prsterem, co mi monitoruje spánek, a vsaďte bodky, že ty bílý časy, který znamenají, že jsem se probudil, by se perfektně shodovaly s časy příjezdu a odjezdu těch fucking vlaků. Vyrážíme směr další ubytování, které bude, doufám, trošku více spánku friendly. Kristovanoho, podívejte se na toho naivně roztomilýho klučíka, on si fakt myslí, že se vyspí. Hele, ok, koukejte se dál, ale varuju vás, že se všechno, ale všechno totálně posere. A mají tady krásný parčíky, který vypadají trošku jako, jak se jmenuje ten park před hlavákem? Šervu! Jako šervůč, ale mají tady palmy, což je super. Reálně, kdyby na hlaváku byly zasazený palmy, tak mu to asi pořád jako nepomůže. Já z tohohle toho chytám mega New York vibe, a taky z toho, že tady mají i chod tříbarevný semafor. What the fuck, kámo. Ahoj. Hi. Ahoj. YouTube, já, yeah, YouTube. Podívej, jaký jména. Hurry. Jo. English. Parli. Parli. Jsou tady sympatiáci. Hello. What's your name, your color? What? Como se chama o canal tu? Jak se jmenuje tvůj kanál? Martin si své fanoušky najde i mimo Českou republiku. What's your name? Senor. Mi chiamo Francesco della Signora Di Gio. Nice to meet you, Signora Di Gio. Nice to meet you. Bye. Bye. Začíná se mi tu líbit. Já jsem neviděl, že oni fakt takhle mluví normálně. Jo, nedaj, až stejně se s ním prostě baví. Vyrazili jsme na cestu za účelem nalezení restaurace, kde bychom si mohli dát rybu. Tono? Tohle vůbec nevypadá tak, jak jsem si přál. Jako vypadá to strašně hezky. Že? Je to fakt estetický, ale přesně takhle jsem to nechtěl. Dobrou chuť, dámy. Ok, beru špěr, to dobrý. Jenom jako dobrý. Wow. Po intenzivním debužírování jsme si chtěli hodit věci na naše nové místo pobytu, ale protože nebylo mezi spletitými uličkami k nalezení, vydali se nám na pomoc domorodci. Ten týpek nás vede jako nějaký NPCčko ve hře, to je super.
známe, jakože oni tady chodí a na random spolu mluví. Dimora Lituán? Thank you. Je to ono? A máme klíče. A přestože náš pokoj vypadal relativně krásně, to, co si pro nás osud tu noc připravil, rozhodně krásné nebylo. Bez prdele 4 hodiny. Mysleli jsme si, že ty děti musí v jeden moment jako padnout vyčerpáním, protože oni tam taky řvou celou dobu. Ale ne, oni prostě řvou dál. Máte pocit, že jeden a máme akorát tady zataženo? Ne, to je fucking lampa, tady je prostě lampa. To je jak ve dne prostě, do prdele. Já prostě nemůžu uvěřit, že se to fakt děje. Na zdraví. Já jsem čekal, kdy začnou lítat ty talíře, proč? A tak jsme si vesele užívali představení, dokud nás tak trochu nevyhmátli. Abychom se po tak nádherné noci dočkali ještě nádhernějšího rána. Původně jsme na tomhle Airbnbčku měli spát noci dvě, avšak už po té první nám bylo úplně jasné, že tam nehodláme zůstat ani o minutu déle, než by bylo nezbytně nutné. Druhou noc jsem teda zrušil, vrátili nám peníze, teda aspoň půlku. Tak pojď já dojdem. Ach jo. Mohla by si prosím tě pár vteřin jako nerozbíjet tu kliku od dveří, děkuju. Ježiši Kristi. Tamhle jsme byli. A tady se to odehrávalo. Museli to vidět 100%. Tak jsme se vydali na výpravu hledat místo, kde bychom se konečně pořádně vyspali. Tady je horko, tisíce kráka. Cestování se ženami zatím 10 z 10. Tady si vyzvedeme klíče a půjdeme zase 4 km někam do prdele. Hurra! We are here on address. Sede regionale della Puglia number 6 piano. Nakonec se nám povedlo najít docela luxusní apartment a dokonce nám přišel otevřít tento příjemný gentleman. Jiska? Yeah. Tak tady jsem Giuseppe. Jistě, že se jmenuješ Giuseppe, ty vole, víc italský jméno tam neměli? Už jenom fakt, že to je v 8. patře, mě budí dobrý pocit. Oh, to by šlo. To nejlepší ubytování je vždycky v pokojích, co mají takovýhle osobní dveře. Jo, to proje. Tak já si jdu udělat. To je ta nejkrásnější vánoční výzdoba, jakou jsem kdy viděl. Oni tam fakt mají péne, Áďo. Yeah. Tam jsou fakt péne. Pouštíme tohle ten absolutně nádherný apartment a hned potom razíme ro auto. Říkám vám, že tohleto místo je fucking vesnice. Bary je prostě vesnice, protože napříč všemi dny, co jsme zatím tady, jsme viděli několikrát ty samý lidi, protože tady se ty lidi opakujou. Buď je to jako chyba v Matrixu a svět nám vyhazuje pořád ty stejný NPCčka, nebo tady fakt permanentně potkáváme na ulici úplně ty stejný lidi. Reálně představ si, že máš tak silný péro, že na něm můžeš tahat kufry, kámo, nebo já jako nevím, jak jinak si mám tohle logo interpretovat. Ty vole, v tom bychom ani nemuseli umřít. Naše nové auto. Já nosím hovna v kapsičkách. Já budu chodit po špičkách. I want to break free. It's my life. It's now or never. Call me forever young. I want to
just looking for something. Ztráta tlaku, pneumatika, ježišmarja, to mi neříkej. Pravo vzadu, že? No, já si akorát myslím, že oni to jako nechávají trošku upuštěný, aby jim to prostě nepraskalo na těch parkovištích. Víš, jakoby, že když to tam stojí na sluníčku dlouho, tak aby jim ty jako gumy nepraskaly. Dáme set. A pokud nám to ukáže znovu, tak to. Když taky umím vyměnit. Nice. Ale to není k smíchu, dokud to nebude hlídaný parkoviště. Máš tam papání? Jako odmítám nechávat notebook v autě, fakt jako ani náhodou. A zálohuju záběry. Kamery, a ne, mě to nezajímá. Kamery, ne, to je, to je jako nechávat prostě notebook v autě na parkovišti před Lidlem, to prostě taky nedává. Jsi za papání. Nevím, já bych si dal prostě nějakou housíčku a marmeládu. Tradiční večeře, parkoidózního charakteru. Jsme tady u nějaký italský verze Lidlu a nakoupili jsme si chálky a teď jdeme debužírovat. Proč jsem si nekoupila rajčátka? Martine? No to asi ne. Co je na tom špatně? Martine! Co je? Ježiši, tu je stav. A jo, víš, jak jsme se snažili zapnout toto pení? No. Proč se nedalo zapnout toto pení? Nebyla poblíž žádná zásuvka. Já jsem tu zásuvku našel. Tohle to je to nejhorší řešení, ale tenhle ten apartment nám prostě nedává jinou možnost. Jinak se to udělat nedá. A to už jsem to fakt jako musel natahovat trošku ten kabel, jo? Trošku jsem to možná jako zničil, nevím. By the way, říkám vám, že ten apartmán je zařízený přesně tak, jak by ho zařizovala vaše babička. Možná babička vaší babičky. Podívejte se na to. Jde se na tohle místnosti přijde jako upřijde, to je v pohodě. Páďa Snellou spí v této místnosti, jo. To je jako taková kopka, ty. Na tom světle je medvídek Poo. Já mám pocit, že s každou vteřinou, co je toto pení zaplý takhle, riskujeme jako nějaký fire hazard, protože takhle to prostě jako nemůže být v pořádku, jenomže jiný řešení zkrátka není. Jakoby čistě teoreticky si mohl odpojit televizi. Já bych úplně neriskoval odklápění té televize, abychom ji jako neodklopili tak, že by spadla, já nevím, třeba jako na zem. Křupový krabíci, jsme právě v Pompejích a vyrážíme do Pompejí. To nejsou Pomeje. To nejsou Pomeje, to jsou Pompeje. Jak se těšíš do Pompejí, Áďo? Těším, už si vyhodit jabko. Nice. Vždycky, když kráčíme na nějaký takovýhle historický nebo jinak zajímavý cestovní místo, tak si říkám, jestli by nebylo záhodno se zařídit nějakýho průvodce, který by nám to celý vysvětlil, uvedl nějaký kontext a potom se vzpomenu, že jsem si to dost užil na Gimplu tyhle ty věci a že bych stejně pravděpodobně nedával pozor a pak to všechno zapomněl, takže hold, průvodci mají u nás smůlu. A když tak se to pogooglíme. Máš funkci hlavního googlátora, jo? Že mám dost podobnou prdele, jako má ta socha, že jo? Martin, zadeček je hezčí. Ty jsi prohlej, jmenem ten zadeček, jako máš. Martin má takovou jako vyboulenou, tak jako kuletoučitější. Počkej, chceš mi říct, že v Pompejích se fakt jako našel důkaz toho, že poslední věc, kterou u lidí dělali předtím, než je zavalila láva, je, že si prostě dali rychlej hrc prc? Kámo, ale to je přesně ten moment, jako ve kterém chceš umřít prostě. Počkej, to je kůň, to je celý kůň. Do místnosti se vám valí hektolitry lávy, z Vezuvu se kouří, země se otřásá, co byste v ten moment udělali? Já bych si objednala sushi a ty bys si zdal udon. Jo, hovězí udon je úplně nejlepší. Poslední večeře, jedině udon. Casa della Fontana Grande, přátelé, tady v tomhle baráku bydlela předchůdkyně Ariany Grande a zároveň to byla příbuzná Hany Montány. Fontana Grande. Vidíte tady tuhle krásnou, absolutně perfektně průjezdnou silnici? Správně, už tenkrát byli schopni dopraváci skriplit průjezd prostě retardérama. Vidíte to? Ano, mohl to být přechod. Za chvíli to bude 10 let, co na YouTube natáčím a celou tu dobu se vám snažím ukazovat jak ty pozitivní zážitky, tak i ty zkušenosti negativní, protože takový život zkrátka je. Sociální sítě se ve vás snaží vzbudit dojem, že existence všech lidí kolem je absolutně perfektní, dokonale vzlížející a fotogenická, jenomže to tak úplně není můj styl. Já totiž rád nastavuji realitě zrcadlo. Mohl bych vám to tedy tvrdit, jak parádní místo Neapol je, jenže není. Každá druhá budova vypadá jako skvoterský doupě postrádající střechu. To místo se topí v odpadu!
odpadu! Všude a nejenom na zemi se tam válí bordel, který kráčí ruku v ruce ulicemi s příšerným, všudy přítomným a všeobjímajícím smradem a zpětně absolutně nechápu, kdy nám narostly koule na to, abychom měli dostatek odvahy, že jsme se rozhodli kráčet těmihle ulicemi v noci, vzhledem k docela hojně se vyskytující kriminalitě na tom místě. Nejezdí. Dopravní pravidla tam neexistují, policie v klidu sleduje auta parkující doslova uprostřed silnice. Ježdění na červenou je standard a přednosti zprava tam mají asi stejnou váhu, jako mají ve 21. století pohlaví. Já jsem v životě neviděl město, kde by do takový míry nefungovala doprava a parkování. Drž hubu, to už mě fakt nese. To je normálně silnice, tamhle jsou semafory a oni jsou zaparkovaný v odbočovacím pruhu. Normálně tam stojí, úplně v klidu. Ahoj. Ona to kouká ven, on nevodevřenej. Já nevím, já mám pocit, že to je jako jediný způsob, jak se tady jako zajištit bezpečně zaparkovaný auto. Jste majitelem autoservisu a nechce se vám opravovat vozy u sebe v garáži? Žádný problém. Prostě to auto rozeberte na hovna před barákem na přechodu a zablokujte provoz v celý ulici. A co je úplně nejhorší? Ta pizza tam ani není tak dobrá. Místní se tam ke svému vlastnímu domovu chovají tak, jako by počítali s tím, že dříve či později to město stejně srovná Vezuv se zemí, takže se ho nebojí každý den devastovat víc a víc. Je to ale právě tenhle moment, když se člověk ocitne na takovém místě, kdy dokáže doopravdy ocenit místo, ve kterém bydlí. Jasně, v Praze je trošku problém s autama, ale pořád máme obrovský štěstí, v jaký krásný a hlavně čistý zemi můžeme žít. Suma sumárum, od chvíle, co jsme vstoupili na půdu Neapole, měla naše těla pouze jeden jediný cíl. Utéct pryč. A přesně to jsme taky hned první noc tam udělali. Konec konců zbývá nám splnit ještě jeden poslední úkol. Dávejte like, odběr a vypravte se se mnou na nejkrásnější místo celý téhle expedice, kam nás za světla východu slunce doveze majestátní trajekt. Samozřejmě, ještě tak neučinili, tak v popisku pod videem máte odkaz na ten nejlepší merch in the game. Vánoce jsou za rohem, tak určitě porzujte. A pokud jste už pořídili, tak si pořiďte další. Je to ten nejlepší merch, jako nemůžete tím nic kazit. Porzujte. Odkaz máte v popisku videa. Jak se ti líbilo v Neapoli, broučku? Nelíbilo. Napište mi do komentáře, do jaké země bychom se měli vypravit příště. Ty máš taky vlastní merch, broučku? Ano, já mám taky vlastní. Já mám tam kalhoty a mikinky a jsou moc příjemné. Doporučuji. Jsou v popisku videa. Že jo? Tak tohle místo je jedním z důvodů, proč jsme vůbec vyrazili na Bari. Vypadá to tady absolutně nádherně. Chodí sem místní, anebo to je nějaký školní zájezd, jo, to je taky varianta. Jaký máš trenky? Výjimečně mám trenažéry na Počkej, sobě. To jsou jako s avokádem, a to ale... jsou vánoční avokáda. Jo, to jsou vánoční avokáda. Takže říkáš, že si takhle zhubnou díky jeho vězímu udonu. Taky a taky kvůli tomu, že jsem jakoby nic moc jiného nejet. Fascinuje mě, že my se vždycky musíme rozhodnout cestovat v době, kdy jako je absolutně mimo sezónu a kdy jsou všechny vody v té zemi jako studený jako krá. Ale to už prostě je asi způsob, jakým my to děláme. Yes, I am. Před pár lety by tohle to bylo absolutní no-go. Jako dva roky dozadu bych tam nevlez. O pár dní později budeš pšíkat a budeš horečka. Jo, to se nevylučuje, ale stálo to za to. Prostě vykoupal jsem se v moři v listopadu a překonal jsem svůj strach z studené vody.